V Praze. Já jsem Robert Záruba a se mnou je tu Petr Vichnáre. Sledujeme světový turnaj v ledním hokeji. Dnes tu máme dva silné týmy bojující o účast ve finále. Připravte si na semifinálovou akci mezi Českou republikou a Slovenskem. Se sjíždění na vhazování. Vhazování dohrává Česko. Červenka nahodil puk do pásma. Češi se zmocňují puku. Tým České republiky si drží puk. Posílá puk z místa vedle brány. Ševc. Stojí sám před brankou. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přijel přes čáru. Bude se vhazovat. Cílí puk na bránu. A máme tu další zakázané uvolnění. Ten chlap dává nejlepší body Čechy v lize. Právě jste viděli jeden z nich. Česko. Přes střed. Petro Žálek. Pod kontrolou českých hráčů. Dva na jednoho. Utrpěl srážku. Přidávka zachycena. 2 na 1. Cílí. Růžička. Rozhodčí bude vylučovat. 1 na 1. Dostal trestné minuty za crosscheck. To byl ošklivý crosscheck, málem o něj tu hru přerazil. České republiky si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba říct, pokud si nepřipíšou bod, posílí se jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Vystřelil z voleje, znovu zásah, Růžička se zmocňuje puku. Rychlá střela z místa před brankou. Tým České republiky si bere puk. Zachytil puk. Petro Žálek. 2 na 1. Nevolný. Vypálil puk. Zatrpěl náraz. Kašpárek zazmocnil puku. Zastavil přihrávku. Tým České republiky má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Tuhle střelu také chytil. Nedokázal přihrát spoluhráče. A vede Kotouč přes modrou čáru do útoku. Obránce zastavil střelu. Kolář v akci. Je za brankou. Zrušil souhru soupeře. Nahodil puk do útočného pásma. Cílí puk na bránu. Neprošlo to, zblokovaná střela. Tým Slovenska získal puk. Předem. A tohle je Miroslav Šatan. Celé puk. Vrací se za svou branku. výhodu. Přihrávka zacházena. Bude vyloučen za hrubost. Podívejme se na záznam. Tohle byl opravdu zákrok, který si zaslouží trest. Tým České republiky, který dostane druhou šanci v přesilovce. Ta první se nepovedla. Potom zůstává nahoře Šatán. Dostává trest číslo 52. 2 minuty za hrubost. Na Jaromíra Jágra, který se dnes stává zcela. Končí první třetina a stav je nerozhodný, bez jediného gólu. Následuje přestávka. Sudí dává signál pro vhazování. Vhazování pro Červenka. Zmocnil se ho Růžička. Češi se zmocní puku. Přijímá přihrávku a pálí. Slovenská má France první puk. 1 na 1. Cílí z bodu pro vhazování. Se opět začíná. Slováci opět vyhráli. Cílí puk zleva. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Bude za chvíli ve hře. Slováci opět vyhráli. Cílí puk na bránu. Dává gól. A skóre na začátku první vyrovnané. Slovenska zahajuje druhou třetinu vyrovnávacím gólem. Tak je teď sice vyrovnaný, ale ten gól jim jistě posiluje sebevědomí. 1 na 1. A tohle je Miroslav Šatan, který má zatím v tabulce plus 1 bod. Na jednoho. Potom získává Česká republika. Se nechává puk soupeře. Rychlá střela ze středního pásma. Puk pod kontrolou českých hráčů. Šance. Střílí puk zleva. Opět zastavil puk. Cílí puk na bránu. Němec. Mák se dostává do postavení mimo hru. Tady vidíme začínajícího mladíka, který se v hokeji vyzná překvapivě dobře, nemyslíš, Petře? Každopádně ukázal, že má talent a navíc má cit pro hru. Stojí sám před brankou. Za brankou. Přerušuje kombinaci soupeře. Pálí! Za velkou. Tým České republiky si bere kotou. Ve středním pásmu přebírá soupeř. Získává Mikulík. 2 na 1. Rána. A kotouč dostal Petro Žálek. 1 na 1. Tým České republiky jede s pukem. Na puk se vrhl Jágr. Dva na jednoho. Cílí puk zprava. Ševce. Další pokus. Nasadil svěžnou ránu. Češi teď získali puk. Pálí. Kašpárek a tohle taky chytil. 1 na 1. Pálí. Vážená kombinace. Cílí puk vší silou. Neustál to. Ostrá rána. 2-1. Pod kontrolou českých hráčů. 2-1. Má volnou cestu. Rychlá střela. Alice. Poslední minuta hry ke druhé třetině. Odvádí kotoučku v středu hřiště. Druhá třetina je za námi, před námi přestávka, aktuální stav nerozhodný. 1-1. Rozhodčí je připraven hodit klub. Hazování vyhrává Česko. 1-1. Vystřel z voleje. Volna stačilo jít dobře zpracovat a poslat klub do sítě. Třetí třetina sotva začala a už prohrávají o gol. Ale jestli začne defenzivní útok, nemusí to být definitivní. Zachytil puk. Potouče za čarou a rozhodčí ukazuje icing. Jsme připraveni na vazování. Vrací se za svou branku. Tým České republiky se dostal k puku. Celil pořádnou ránu zleva. Potom získal. Znovu zásah. Je za brankou. Růžička. 2-1. Cílí puk na bránu. Růžička převrhá po volném puku. To je offside. Připravují se na vazování. Cílí. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buli. Cílí gól Otič. To je tak rychle, že ho skoro nebylo vidět. Takovou střelu bych nerad chytal. Zdává se puku. Pálí zvoje. Kolář. Za brankou. Rychle střílí. Dal gól, dnes už jeho druhý. Jeho střely zápěstím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a pokletí z hole rychle jako blesk. A přesně tam střelec chce. Zbývá ještě zhruba polovina třetiny a jim se podařilo zvrátit vyrovnaný stav. Tím se toho hodně změnilo, teď si musí své vedení ubránit, zatímco soupeř nemá co ztratit. Šéfc. A tohle je Miroslav Satan. Tým Slovenska si drží puk. Šéfc. Nezvládl přirázku. Stojí sám před brankou. Nasadil svižnou ránu. Brankář byl správně a bude hrát offside. Máme tu hazování. Hazování vyhrává Česko. Strážka. Němec. To je naražený na mantinel. Slováci se zmocňují puku. Díváme se na Jaromíra Jágra, který na výsledku. Tak to byl zásadní zákrok golmana, jinak by jeho tým přišel teď před koncem zápasu o vedení. Nedokázal přihrát spolu. Další rána. Pod kontrolou českých hráčů. Jeden na jedno. Vystřelil zprava. Tvrdě Poláka. Přerušil souhru soupeře. Do konce poslední třetiny zbývá 1 minuta. Tým České republiky má puk. Zachycená přirázka ve středním podpasmu. Rozhodčí bude vyučovat a ponechává výhodu pro Česko. Střílí na bránu. Je vyloučen za hru vysokou holí. To bylo neúmyslné, ale každý hráč je zodpovědný za svou hokejku. Takže trest za vysokou hůl je na místě. Z týmu České republiky dostává gól. Číslo 21 je časy za vysokou hůl. Němec vyhazuje puk. Červenka. Celá zápěstí. Červenka získává puk pod kontrolu. České republiky zda dokáže střelit gól v oslabení. Těžká střela a posílá puk do prázdné branky. Slovenska likviduje jakoukoliv šanci soupeře na vítězství. Za chvíli čas vyprší a máme tu vítěze. České republiky pouští do hry o jednoho útočníka navíc. Její konček v těžké situaci, pokud chce vyhrát, musí